Co všechno v dnešním díle uvidíte? Mě to vrátilo. Jak vrátilo? Já jsem skočil na bug a mě to roztrčilo. Asi bug. Já jsem se nerozběh. Ty vole, je jemné. Taky už ti z toho jebe. Tak se můžeme dávat ty spam pointy. No, zase jsem prostě vysvědělej. V jedné rubriku se strašně šmíká. Smíká? No. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čus. A vítáme vás u další parkour mapy a je to mapa, určitě na mý kanále dost známý Viko, tak je to mapa od něj, takže je to ve slovenštině, takže tentokrát čte cedulky Zekir, já se aspoň dám pauzu. No. Počkej, ještě to nečti. Takže jinak je to mapa, kterou mě posílal na konci prosince teďka, takže asi 14 dní stará. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme v středu 11. ledna, půl třetí odpoledne, tak stopky běží a můžeš teda Zekiry číst. No, ahoj Goro, já Zekiry se dám opět celý tu vás mapu, tak doufám, že složit na tu mapě vykleska. Takže pravidla ničit bloky, to mi nikdy. Nedávat na každý skok spawn point, hlavně Zekiry, to mi nějakové ničit, to mi nikdy. Spomně si možná jít na město, kde je napisané on spawn point. To mi tak jo. Tak jo, jednak pokud se nic nepokazí, tak byste zase v rohu videa měli mít Zekiru v pohled, co? No. Točíš? Mhm. Tak jo, že... A doprčíš žebříky. Taky já nesnáším žebříky. Počkej. Co je? To dám to dobré. Máš to ty? Mhm. Je to hrozná blbost, ten auto jump. Já tu věc nesnáším. A já taky už nás padl. No. A já taky do... Jak řekl, dneska je 11. ledna. Víš, co se stalo před 2 lety? 11. ledna 2015? Ne. Pamatuješ na mapu Sky Park? Ne. Ta kostka, jak byla ve vzduchu, je taková ta kostka velká. Vzpomínáš? Jak jsme nemohli najít začátek. Aha, už asi jo. No. Hežem. Tak dneska už to jsou 2 roky. Jsme to točili. Tak víš, že to je tak dlouho? Ne. A taky už nás padlo. Tam je spawn point nahoře? No, tu. Yes, já jsem skočil na ten žebřík, yes. No, tak to hnedka využiju. Nejsem blbec. Spawn point. Jinak spawnuli jsme se mimo. Začátek je lapizová kostka. Ano, to jste si asi všimli na začátku. Ten trapdoor si asi nemůžu otevřít, co? Co tam je? No, asi ne, já jsem ho neotvaral, no. Ale to není skočit. Já tak to je iba jeden spawn point. Fakt? Ty to celé místnosti, no. To. Takže začínám zase tu. Chceš to otevřít ten? Já jsem si to otevřel, teda ty trapdoory. Já nevím, jestli mají být otevřený nebo zavřený. Jestli zavřený, tak se ti vykomlouvám. Fuck. Já jsem to skočil normálně. Jo. Aha, já jsem idiot, já jsem si dal spawn point tady na tom. Shit. Co mám dělat, Zekir? Já jsem si dal spawn point sem. Tak čo už. Tak doufám, že se Viko nebude zlobit. Sorry, Viko. Bohužel. Tak Zekir, aby to bylo férový, tak si pojď to skákat sem a dej si tady taky spawn point. Nebo si chceš, tak se port... No tak už se asi nebudeš portovat. A 150 FPS za shaderami. Jo? Máš shader jaký? Počkáč... Co to ukážeš? Čeká pík, že nazve 6 height. Height, jo? Chci rozjíždit height? Ještě máme ultra extreme, ale tak... S tím se tě nechce točit? No, velký rozdělit tam nie jsou veľa FPS, to zbytečně berie. To ne, já zase spadnu z jaký, já zase naskočil jako i pěkný skok, tady je to v tom rohu, já chci spadnout. Ale vám ukážu i ultra extreme, ale tak... Yes! Bez rozběhu, rozdíl, yes. Rozdíl tam mě je žádný a bere to FPS. A jo. Jsi to testoval? No, já jsem to rozapl. Kolik ti to sebral? 40. Nebo 30. Hej, je tam prostě teraz neskočím. Tak si ten trapdoor otevřel, já jsem si ho taky otevřel. Ne.
plyne. No, se tam na konci. Spawn point na tom obsidianu je až. Hm. Takže to je asi bez rozběhu, co ještě, že žebříky jsou jenom blok od sebe. No. Yes? Zakej jsem na třetím žebříku. Já spadnu. Já jsem držel shift, viděl jsi to, jak jsem z toho sjel? No. Píče. No, tak můžu jet znova, no. Teď jsi skočila ty cihly? Ne. Jaj, škoda. Tak pozor. Nebo skákej. Fuck. Ty vole. No, skákej. Dobré. Ježíš. Ale chci, že bychom se nedali spampovat těch cíl a že bychom zaskákali z toho diamantu. Dobré, tak jedně stačilo, ale stihl. Zádnul jsem to. Jump, jump, jsem na obsidianu zase. What? Co pak? Jsi sjel? Tak. Tak? Mě to vrátilo. Jak vrátilo? Mě jsem skočil na boga, mě to roztrčilo. Asi bug. Já jsem se nerozběh. Ty vole. Je jemné. Taky tak už ti z toho jebe. Tak se můžeme dávat ty spam pointy. No, zase jsem prostě vysvědělej. Ten rubriku se strašně smíká. Smíká? No, ovo to je ledový rubrik. Podle toho, jako se zpráva. Hmm. Fuck. Já se ani rozběhnu nemůžu. Vy začínáš mít nervy? Kdyby to je spampojno, to už to mám dávno. Kdybyš už spampojnty, to jak už mám taky. Hej, já jsem za... Co je? Já jsem na rebriku a mě to prostě pustí to. Hej, já mám nutkání si tady dát ten spampoint. Ale fakt. Zase. Víš co, Zekir? No. Doskákej sem. A teď na tu desku se budeme portovat, OK? Jak tady budeme ještě hodinu. Víš co, že prostě... Čo? Ne, myslím si, že jsme se k tomu portovali, že kdyby jeden skákal, spadl by, a ten druhý by tady čekal, že se k tomu vždycky port... To máš jedno. Sedeš na to, co už. Hej. Viděl no, jsem to, jak, viděl jsem to, jak jsi z toho si ho, viděl jsem to, no. Sice jsem to měl v kraji obrazovky do piče, ale viděl jsem to. Počkej, jsem tak, aby jsem mohl zraz prvat dopředu. Hej, já nevidím se z toho shadery, než svítí slunko. Tak se vypni shadery. Nebo se je nějaký, který nesvítí, nesvítí slunce. Počkej. Na těch to svítí, ne? Neboj se, ono za chvilku zapadne. No, zapadne, no, počkej. Tak budeš čekat, až zapadne? Nebo jak to uděláš? Nebo vypneš prostě shadery, nebo takhle, no. Tak. Já mě zpomalila ta kurvená stěna. A já jsem zase spadl. Ty vole. Teď taky tady budeme asi hodně dlouho. Miko, jestli stavíš další mapu. Nedávej tam ty spíčený žebříky. No, jsem tu a teď už zase. Teď jsi tam? Ne, jsem tě to. Aha, ty jsi tam? No, Zekir, to dáš, Zekir, to dáš, to dáš, to dáš, to dáš, to dáš. Ne, já to se fakt podívám. Pojď, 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 otevři se. Tak ne. Když tak čekej, jo. Čekej na mě na tom konci, OK? Mm-hmm. Třeba mě toč. To je šmejs. To mám za to, že jsem ti fandil? Hej. Co tam je napsané? Na těch dveřích. Spam point. No to jsem viděl, ty další dvě? No, nic. Nic? Počkej, jak jako nic? No nic. Nic to je. Zekir. Mně to nejde. Ty vole, mě vždycky zpomalí ta stěna. Ne, já fakt neumím skákat na žebříky.
Žebříky to je zlo. Žebříky a ploty. To je zlo tohleto. Hej, jestli začne mám 50 FPS. Cože máš? 50 FPS. Fakt? TME. Já se na to vyseru. Jsou zvě 11. 30. A do hore k pozdravám 20. A tak to dole mám 48. Teď se mi to laglo. Taky já se na to vyseru. Ne, se bude šmíkať. Ticho. Hele. Mě by zajímalo, co by si říkal, kdyby to bylo obráceně. Kdyby já už jsem tam byl a ty jsi takhle. Byl na začátku. To nestalo. Nestalo? No tady, ty jsi, taky jsi to nedal. Ne, hnedka na poprvý tady to má. Yes, tak už jsem hodně dlouho nebyl. Taky, jak jsi na to, jak jsi to udělal, jak jsi na to skáčel, jsem to zapomněl. S rozběhem. A mám stát u stěny nebo na kraji, žebříku? No, při stěně až. Úplně při stěně. A v jakým rohu? Vpravo nebo vlevo, jak takhle na to koukáš? No, tak čím budeš je. No asi tak. No, aby se mohli rozběhnout. No, takhle? Tak. No. Taky, říkal jsem ti, jak ti točíš. Já jsem ho pozoroval. A co tam je? Menší parkour, to bude lehké. Broky, doufám. Nebo co tam je za parkour? No boky ironové. Iron, jo? Lapis, iron, tyhle trvíka je docela bohatý. A na konci... těž. Yes? Že vidět to už šedí ty žabříky? Já bych rozumí. Díky, aspoň něco. Jakmile se dostanu na tu cihlu, jak to bude v pohodě už? Ty jsi tam vlastně dával spam point, co na ty cihle? Ne. Ne? Já měl za to, že jo? No, to je jedno. Nedával. Yes! Zabil by se, kdyby jsem si ho tady dal. Mám na to právo, mordoval jsem se s tím už hodně dlouho. No. Můžu? Hej. Tak, Viko, je to se Zekirovým souhlasem. Ty nemůžeš. Pozdě. Hej, teďka to proskáču na poprvý, ne? Opovaž se to zavřít. Je to bylo úplně jasný, jak se natočil mě. Dobrý, jsem tu. Tak počkej, takže teďka regulární. Pum. Co tu je? Aha, žebřík, kdybychom spadli. Počkej, zase menší parkour. Nič jiné mě nenapadlo. Co tam je? Aha, speed, díky. Na kolik? Na minutu a půl. Hej, proč se mě dává ten speed? Já to teďka neskočím na ten první blok. Tak jsem naspeedovaný. A taky spadl. A se speedem, no. Pro tento skok si zoberte speed. Pičo! Nesměj se. To není vtipný. Ale je to i bez speedu. No, išlo. Mlečko. Nechtěl jsem taky nějaký, no již oni možná ten speed dojde, že se tam dostanu. Tak bylo tam ještě. Ne. Spadl? No. Pro tento skok si zoberte speed, aha, tam jich je plná. Aha, no. A tu má jít bez speedu tohle? Víte, je 5 bloků, ne? 4, ne. Já nevím. Ha, ale skočil jsem to. Mléko. Kde je spam point? Aha, až tam. To jsem si dal ten speed mohl nechat. Co tam je? Hej, mě to odbuchlo. Čestka. Co ti odbuchlo? Čestka. Škareda. Jak ti odbuchlo? No mě to mě skočilo. Ty vole, já jsem to asi neskočil. Jsem zmáčkou až vzduchu shift. Já dělám ten speed, to je jedno. Tu si zoberte zase speed bez shiftu. Na minutu a půl, Mám si brát ten speed? Já to počkej, já to nejdřív skočím, ale si ho dám. Hop, a letím. Co tam je? To. Co to? Stroj. Konec. Konec mapy. Byla krátká. Byla taková krátká a doufám, že se vám páčila. S pozdravem Viko SK. Ohňostroj. Taky tak to pust. Já tě ho budu točit. Já mám shadery. To jsou všetky rovnaké? Asi jo.
Kolik jich tam je? Zabr si do ruky a potom tak puštět. A to nebudu sledovat. Tak pozeraj na mě. OK, a pak ty tam jde, jo? Tak mám miniaturu. No takhle? Možná takhle. Já jsem si vzal asi 3 staky. Kolik jsi měl ty? Asi 2. Došli? No. Tak toč. A tam je jediná vzdělka. Jo? Tak třeba potom můžeme zajít podívat. Točíš? No. Všechny jsou stejný, ne? No. Běhám prostě na random. Tak, jeden stack. Druhý stack a poslední. Konec. Pěkný, tak kde máš, tak dáš prosím tě DNA, budeme se ptát do té vesnice. Díky, tak kde jí máš? Počkej, čekej, čekej na mě. Ať se mi nestratíš. To je rovno, prostě. No, že jsi mi ztratil, já tě nevidím. Aha, tu je. Nějaká, jo tu, dobrý jsem tu. Mají tu kovárnu? Ale mají tu kovárnu. Tak, nechám, že mě to asi chci pát, co v ní je, taky. Tak to mám prostě nech ještě. Co tam je? Aha, nic moc. A kostel? No, ty jo, celkem velká vesnice, co? No. Tak, jde se pojít zpátky k mapě, ne? Tak. No, ale zekydy, stihli jsme to za 16 minut. Na stopkách právě. Tak. A tím výběr místo, kde to bude ještě ukončit. Tak co? Čeká se ještě na něj tím podívat, no. Pěkná mapa, spavnete se teda tam nahoře na té střeše, takže... Proto jsme měli na začátku ten game mode 1. Tak. Takhle to chceš ukončit? No. A asi tak konec, podívat se na mapu. Tak můžem? Tak jo, jak mi to tápraček ukončíme, já děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme a děkujeme Travikovi za pěknou mapu, co za kdy líbila. No. Akorát ty spam pointy mohly být častější. No, ale tak nějak nějakým záhadným způsobem jsme to teda zvládli a zase někdy u další parkour mapy. Ahoj. Čus.